Tento filmový klip předvede registraci a výběr vhodné licence Prezi. Jedna z možností, jak se přihlásit, anebo druhé, sign up. Zde. To je licence profesionální za $159. Nebudu komentovat. Uživatelská licence za pouhých $59. Licence studentská a učitelská. Tam jenom připomínám, že je třeba, aby příslušná vzdělávací instituce měla taky vzdělávací e-mail ve správném tvaru. A to je nová licence, skupinová, kde jsou jednotlivé ceny odstupňovány dle počtu licencí. A to je naše veřejná licence za $0, kde zapíšeme individuálně své jméno a své příjmení. Zapíšeme svůj platný e-mail, ten se pak stane naším přihlašovacím jménem. Tedy musí být funkční. Zde zapíšeme rozumné, zapamatovatelné heslo, pokud možno bezpečné. A zde nesmíme zapomenout, zaklepnout, že jsme rozuměli podmínkám Prezi v této licenci, a tedy, že všechny naše Prezi mohou být publikovány. A můžeme pokračovat. Prezentace potom pokračuje tím, že můžeme upravit, když vzniklý náš profil, jak vidíte, Jan Malý. Zde otevřeme další dialog, kde můžeme, ale nemusíme zapsat křestní jméno, příjmení, případně některé další osobní údaje. Tím byla vlastně licence zaregistrována a je platná. Thank you.